Milé děti, naposledy jste při bohoslužbách mohli slyšet, jak Jákob s pomocí své mámy Rebeky připravil o požehnání svého bráchu Ezaua. Pěkný podraz na něj přichystali. Ezau se na Jákoba naštval tak moc, že Jákob musí z domu pryč. Ezaua popadl takový vztek, který by Jákob nemusel přežít. Rebece se sice podařilo zabránit tomu nejhoršímu, ale Jákob doma zůstat nemůže. Potom, po čem toužil stát se hlavou rodiny, se nekonalo. Přemluvila Izáka, aby Jákoba poslal hledat manželku do domu jejího bratra Lábana v Cháran. A to bylo pěkně daleko. Byla to dlouhá cesta do Cháran. A vy si možná vzpomínáte, že touhle cestou už několik hrdinů tohoto našeho vyprávění šlo. První šel Abram se Sáraj a Lotem. To bylo, když je zavolal Hospodinův hlas: Vyjdi, Abrame, vyjdi do země daleké, učiním tě velkým národem. Tohle to slyšel Abram, později Abraham. Pak touhle cestou šla i Rebeka s Abrahamovým služebníkem Eliezerem. Jeli pěkně na velbloudech, to si možná vzpomínáte. Jenže tihle poutníci šli opačným směrem. Šli do země, kde měli najít nový domov, kam je zavolal Hospodin. Jákob ten jde cestou opačnou. On utíká a neví, jestli se domů ještě někdy vrátí. Vypadá to s ním zle. Na tuhle cestu ho Hospodin neposlal. A tak to vypadá bledě. Vypadne z toho velkého příběhu, který píší lidé, co uvěřili v Hospodina? Uvidíme. Jákob vyrazil na cestu. Moc věcí sebou nemá, ale nekráčí se mu lehce. Jakoby měl v batohu na zádech kamení. Bratr Ezau, podvedený o požehnání okradený, zuřící. Otec Izák, asi zklamaný a smutný z toho podvodu, který si na něj Jákob s Rebekou vymysleli. Máma Rebeka, kterou má tak rád, tu s ním také není. Všechno tak zamotané a zkažené. A když si vzpomene, co je před ním, není mu o nic lépe. Vždyť neví, kam jde. Neví, co ho čeká. Je na útěku. Tolik chtěl mít zajištěno, aby se mu dobře vedlo, aby získal požehnání. Tolik se snažil a nic z toho. Jen trápení. Když slunce zapadalo, uložil se Jákob ke spánku. Pod hlavou polštář z kamene. Nedaleko odtud teče řeka Jordán. Je to vlastně hranice. Hranice mezi tím, kde je doma, a cizinou. Něco jako český Rozvadov. Místo, kudy prochází hranice. Tady Jákob usnul a měl sen. Viděl v něm žebřík, dlouhý, až k samému nebi a na něm spousta andělů. A v tom snu k němu mluvil Hospodin. Zvláštní věc, takový sen. Něco tak prchavého, nezachytitelného. Říká se, byl to jen sen. A vidíte, právě v tom snu mluví k Jákobovi Hospodin. Možná, že mu tím chce něco říct. Možná, že mu chce říct, ty se snaží za každou cenu získat mé požehnání, třeba i podvodem. Ale sám nemůžeš nic. Ani nechat si zdát tento sen. Ale já tu moc mám a mnohem víc. Proto tě dnes potkávám ve tvém snu, abych ti řekl, budu s tebou pořád. Teď, když utíkáš, i potom, až se budeš vracet. Dám ti své požehnání, nikdy tě neopustím, slibuji ti to. Teď jsi sám, ale jednou budeš mít velkou rodinu, stane se z tebe velký národ, staneš se požehnáním jako tvůj děda a babička, jako tvoje máma a táta,
pro všechny ostatní. Slyšíš? Jákobe, slyšíš to? Věř tomu. Já jsem Hospodin, Bůh tvého otce Abraháma a Bůh Izákův. Zemi, na níž ležíš, dám tobě a tvému potomstvu. Tvého potomstva bude jako prachu země. Rozmůžeš se na západ i na východ, na sever i na jih. V tobě a v tvém potomstvu dojdou požehnání všechny čeledi země. Hle, já jsem s tebou. Budu tě střežit všude, kam půjdeš, a zase tě přivedu do této země. Nikdy tě neopustím, ale učiním, co jsem ti slíbil. Jakob se trhnutím probudil. No to bych si ani ve snu nepomyslel, že Hospodin je stále se mnou. I tady na útěku. Nebo tady v karanténě. Trochu se třásl. Možná zimou, možná strachem. Vždyť s Hospodinem se člověk nesetkává každý den. A ono ho teď potkal. Právě ve chvíli, kdy neměl žádnou jistotu. Kdy si připadal jako nahý. Ale možná se třásl taky trochu i radostí a překvapením. Tu procitl Jákob ze spánku a zvolal: jistě na tomto místě Hospodin a já jsem to nevěděl. Bál se a řekl: jakou bázeň vzbuzuje toto místo. Není to nic jiného než dům Boží, je to nebeská brána. Za časného jitra vzal Jákob kámen, který měl v hlavách, postavili jako posvátný sloup, svrchu jej polil olejem a tomu místu dal jméno Bétel, to znamená dům Boží. Jákob se tady zavázal slibem. Bude-li se mnou Bůh, bude-li mě střežit na cestě, na níž jsem se vydal, dá-li mi chléb, jídlo a šat k odívání, a navrátím-li se v pokoji do domu svého otce, bude mi Hospodin Bohem. Tento kámen, který jsem postavil jako posvátný sloup, stane se domem Božím. A ze všeho, co mi dáš, Hospodine, odvedu ti poctivě desátky. A tak se Jákobovi jde dál. Díky Bohu trochu lehčí. Po mnoha dnech přijde ke studni. Polehávají tam pastýři ovcí se svými stády a čekají, až přijdou všichni, aby společně dali ovcím pít. Když Jákob vidí, zvolá: bratři, odkud jste? No jsme z Chárán. Hejda, poskočilo Jákobovi srdce. Tam přece bydlí Lában, ke kterému jdu. Znáte Lábana? No známe. Ale moc ti pastýři mluvní nejsou. A tak se ptá dál. A jak se mu daří? Daří se mu dobře? Jo, však tady máš Ráchel, jeho dceru. Je to pastýřka. Tak se zeptej a nás už neotravuj. Ráchel. Mnohomluvný Jákob najednou ztrácí řeč. Místo toho se dá do práce. Odvalí kámen, který zakrýval studnu, načerpá vodu do koryta a přižene sem Rácheliny ovce. Pak si opráší ruce. Já jsem Jákob, jsem synovec tvého otce. Ráchel, já jsem tak rád, že jsem tady. A otírá si oči plné slz. Ráchel běží domů. Otče, tam u studny Jákob. Cože, Jákob, syn mé sestry Rebeky? Utíká Lában ven. Ukaž se, hochu, celá máma, pojď se matě obejmu. Ty jsi nějaký ušlý, pojď do domu, budeš mi všechno vyprávit. A tak si Jákob sedne k ním domů a vypráví jim všechno o mámě a o tátovi. No, o tom podvodu to zamlčí, ale vypráví všechno tak, jak si to pamatoval a všechno, co zažil. U Lábana smí zůstat. Teď už není
štvancem. Už není na útěku, našel svůj domov. Uvidíme, jak dlouho u toho Lábana vydrží. A co Ráchel? Budou spolu? Zamilují se do sebe? A vrátí se ještě někdy domů? No, uvidíme. Respektive to uslyšíte zase příště. Teď si pamatujte, že i s vámi je Hospodin a bude na všech vašich cestách. Bude u vás doma, bude všude tam, kam se vydáte i vy. Tak se mějte hezky a zase za týden ahoj.